ten tam řekne za spíčo a tak. Vrazit motor, ja? Knajp. Nebo jiná knajpa. Pozor, či je to velké surprise. Ne, kinder. No, tady tu ten. Stutím. Takže to krabice už víc nic? No, to nevím. Dáme na tácek nebo do ruky. Pak mám bílejce, pak tu můžu Hezky. Nálepky. Časovací dzinziky. Hej. Počkej, ty barám. Lurpu, hej. Máš ho? Návod. Malej. Ničemu. A to sa vyplatí. A to sa vyplatí. Unboxing number 2. Number 2? Hedno! Bojuj! Hedno! Co mám udělat s těma vedrkama tam? To by mi šlo taky. Vyzovaný tam, vyplatí to vodou. Ve vaně. Ha? Jaký máš úhel? Natáčíš to nebo natáčíš něco úplně jiného? Je to už tak nějak se snažím. Ha. Stalon! Hezký, děkuji, jako. Empala, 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 empaprťala.